Když jsme tady na debatě o 30 letech po roce 89, tak asi by slušelo na začátek říct, co vlastně revoluce 89 znamenala pro levici. A podle mě pro levici to znamenalo osvobození především. A to osvobození od režimu, který byl po mnoha stránkách režim, který by nikdo nechtěl opakovat. A ať už se jedná o politická práva, svobody, nebo ať už se jedná o životní prostředí, konec konců, jak už Nikola správně připomněla, to byly právě protesty proti ekologii, které byly ty první, které se začaly objevovat. A pokud nepočítáme samozřejmě chartu a protesty, a proto, aby režim dodržel alespoň to, k čemu se sám zavázal, to znamená a lidská práva. No, jenže po těch 30 letech má česká levice a do jisté míry evropská levice jako velký problém, a to je její trvalý oslabování. Přednedávně vyšel průzkum, který ukázal, jak by se voličsky projevovali lidi, kteří se narodili v roce 89 a později, a ten průzkum by dopadl pro levici úplně příšerný. Obě dvě levicové strany, aspoň tedy nominálně, ČSSD a KSČM dostali 5% dohromady, to znamená KSČM dostala 2%, ČSSD 3%, a což není ani polovina toho, co dostala SPD, krajní pravicová, to dostala 9% jako u této skupiny lidí, a nejvíc dostali Piráti. Piráti jsou samozřejmě trochu jako neznámá, respektive je to strana, která sama o sobě deklaruje, že není ani pravicová, ani levicová, ale že je věcná, což je přístup, který jsme tady už měli několikrát v podobě třeba Věcí veřejných, kteří taky chtěli dělat ty věcná správná rozhodnutí. Na druhou stranu Pirátům je třeba určitě přiznat k dobru jako jejich antifašismus a to, že to otevřeně říkají, otevřeně se staví proti SPD, na rozdíl od ostatních politických stran, který na ně neutočí vůbec, nebo jsou s nimi schopni spolupracovat. To znamená, že levice nutně potřebuje se sebou něco udělat, jinak ztratí úplně budoucnost, protože prostě ta voličská kohorta je příšerně malá. To znamená, co je vlastně po 30 letech úkolem levice? Úkolem levice je získat zpátky svůj smysl, protože před pár lety, před pár hodně lety, to znamená takovými 9 lety, když vznikla Pro Alt, což byla iniciativa proti neoliberálním reformám, kterou vedla tenkrát Nečasovsko-Kalouskovská vláda, tak jeho mluvčí, tato Šteková socioložka, říkala, že smyslem Pro Altu je vrátit levici smysl. A vlastně tohle platí do jistý míry pořád. Pořád jsme tady v situaci, kdy nejvýraznější levicové strany, respektive dvě největší levicové strany, jsou to, co si spousta lidí považuje za to nejméně šťastné z levice, respektive co můžeme ještě politologicky, to má vlastně dost technicky zařadit na levici, ale vlastně co smysl levice ztrácí. Proč to ztrácí, jak tomu by se chtěl ještě dostat? Když se podíváme na obě ty strany trošku detailně, tak začnu sociální demokracie. Sociální demokracie obnovila svoji činnost po letech odmlky během minulého režimu a navázala na tradici sociální demokratických stran, která normálně fungovala v západní Evropě a přijala spoustu z té ideologie. Vrátili se lidi, kteří byli v exilu jako sociální demokraté a snažili se nějak dát smysl existenci sociální demokracie. Nutno říct, že při té pravicové vlně, která se nesla československou, později českou politickou kulturou začátku 90. let, než do konce 90. let, tak být sociálním demokratem bylo stejné jako dneska být komunistou. Prostě to bylo naprosté vyloučení ze slušné společnosti, bylo to něco, za co jste se mohli stydět, protože jste byli sociální a to jste tak trochu jako ty komunisti, takže to prostě nepřichází v úvahu. Protože ale ze západu se nevrátili jenom bývalí 68-tníci, lidi, kteří ze buď sociálně demokratických nebo i reformně komunistických pozic potom na západě působili v socialistických strukturách, ale vrátila se i vlastně, nebo začala působit velmi silně takzvaná modernizační
část sociálně demokratického hnutí, která je spojená zejména se sociálním liberalismem, tak sociální demokracie začala váhat vlastně a začala si nově definovat svůj podíl v politickém působení společnosti jakožto něčeho, co má směřovat ty největší rozpady, co má utupovat ty největší extrémy. Jistě pravda, že Miloš Zeman v roce 1998 jako přivedl sociální demokracii k moci s poměrně radikální retorikou, ale jeho program už vůbec radikální nebyl. Byl to samozřejmě rozchod s tím tvrdým klauzovským postupem, ale byl to konec konců nějaký sociální liberalismus svého druhu po Česku. A když se podíváme, aby to nebyla jen historická přednáška, když se podíváme na dnešní sociální demokracii, tak dnešní sociální demokracie je typicky sociálně liberální v tom smyslu, že opravdu mluví o těch modernizačních věcech, ale nikdy nepřekročí rámec, který by jí dovoloval jít k skutečné podstatě problému. To znamená, a to je na jedné straně, na druhé straně, to je horší, a ustupuje velmi často pravici. To znamená, když přednedávno byl zveřejněn rozhovor s Janou Maláčovou, ministryní práce sociálních věcí, tak ona v tom rozhovoru několikrát zopakuje, že přeci škrtá jak diva. Jo? Prostě říká, já jako škrtám nejvíc ze všech ministrů. A jo, já prostě šetřím, že? Já jsem prostě dobrý hospodář, já prostě šetřím, kde můžu, už jsem propustila tolik lidí, jako jo, nejvíc lidí jsem propustil, a to žádný jiný ministr v naší vládě tolik nepropustil. A to říká sociální demokratka, a jako ta nová tvář sociální demokracie, která má být ta progresivní a levicová, jako dokonce, který, že jo, česká pravice, a to taky souvisí tady s tím, jak je ten diskurs, a ta debata posunuta, ji přezdívá Venezuela Maláčová, že jo, jako odkaz, jo, prostě na Chávezá, prostě na, jako naprosto neuvěřitelnou levicovost, což v případě reformy Jany Maláčové vůbec není pravda. Když se podíváme na politiku bydlení, tak politika bydlení Jany Maláčové je naměřena proti tím nejslabším. Jako to, co chystají ve změnách dávek v bydlení, je prostě útok na ty nejslabší a potenciálně prostě na všechny, kteří se do nějaké tíživé sociální situace dostanou. V tom si vlastně nezadá jako s Drábkem nebo s jinými lidmi, proti kterým prohalt a včetně mě a spousty jiných lidí jako protestovali, když byli u moci. To znamená, že my jsme tady opravdu jako chyceni v příběhu sociální demokracie v tom, že jsou to drobné reformy, které jsou ještě navíc vyvážené jako neuvěřitelným defetismem a neuvěřitelnou defenzivní politikou vůči čemukoliv, co by trošku překračovalo rámec možnou. Zbytně chvíle tady mluvil o bankách, kde je bankovní daň sektorová. No není samozřejmě, protože sociální demokracie není schopná to vůbec protlačit. Jako Babiš tady zadupe a hotovo, a je po bankovní daní. Kde je zákon o sociálních bydlení, to byla vlajková loď? Není prostě, protože pod tlakem jako český pravice a pod tlakem ano, ten zákon je prostě pořbený. Není. První možná bude nějaký zákon o bydlení nebude, protože se nám ještě začalo pořádně pracovat. Takže opět nebude. Další otázky. Exekuce, no dobře, teď bude novela zákona, kde na to malinko teda zlepší, jako jo, jako parametricky malinko, jo, kde je místní příslušnost exekutorů, jo, kde je zestátnění jako toho sektoru, aby jo, problém s exekucema je, že to je soukromý biznis. A když je to biznis, tak musí generovat zisk. Prostě nemáte firmu proto, abyste byli ještě drží a velkorysí, máte firmu, abyste vydělávali peníze. A když máte firmu na exekuce, na vymáhání exekucí, no tak chcete vydělávat peníze. To znamená, že ta logika se musí úplně zrušit, neexistuje, aby s tím česká sociální demokracie přišla. Když se podíváte, ale to není problém jenom české sociální demokracie, jak jsem řekl, jako ona samozřejmě je v nějakém prostředí, které je evropsky definované. Když se podíváme na největší neoliberální jestřáby, kteří se nejvíc stavěli proti Řecku, když byla zvolena Syriza, tak to byli sociální demokrati, to byly představitelé tzv. Socialistické internacionály, kteří nejvíc dupali po Řecích, kteří když přišli s návrhem, že by možná pro splacení těch dluhů bylo lepší, kdyby Řecko mělo třeba ekonomický růst a mohlo splácet pravidelně. A oni řekli, ne, budete škrtat. Když jim Jan Zorufakis, tehdejší ministr financí, říkal, no ale tím podvážete ten růst a my se česká a řecká ekonomika se dostane ještě do větších problémů. My řekli, to je jeden, budete škrtat. No,
to bylo, u některých sociálních demokratů je vlastně zvnitření té neoliberální logiky takové jako strašný, že se dostanou do situace, kdy i bývalá šéfka Admirale Fondru Lagardová jako se podivovala nad tím, proč vlastně tohle, tohle je Řecku dávaný jako recept, který se má nařídit. Dobrá, tak to jsme trošku probrali sociální demokracii. Těch témat by se tam dalo ještě jedno změnit, nemůžu si pomoct. Jako naprostá neschopnost postavit se rasismu a postavit se té antiuprchlické hysterii je jedna z věcí, která je podle mě taky typická a ublížila sociální demokracie a pomohla SPD v tom nástupu, který měla. To, že jak Bohuslav Sobotka, tak Jan Hamáček dneska nejsou schopni udělat jenom drobná gesta a postavit se prostě za lidi, kteří utíkají z války, tonou ve Středozemním moři, je něco příšerného. Teď ta řecká žádost, nevím, jestli jste ji zachytili, Řecko požádalo členské státy o asistenci s vybranými skupinami lidí, který by potřebovali převíst. Řecký minister pro uprchlíky a pro mimořádné situace, myslím, jestli se nepletu, tak požádal českého ministra vnitra Jana Hamáčka, jestli by jsme mohli 30 nezletilých adolescentů prostě převzít. Hamáček měsíc ten dopis ignoroval a pak řekl, že ne. Že prostě Česká republika posílá dost peněz, jak se nějak odloží člen státy EU, že nikoho přijme nebo 30 lidí. Jo, to jako 40. 40 to bylo 40, pardon, 40 lidí, dobře, tak navýšili jsme hodně ty počty, ale přece jenom Česká republika, jestli zvládne mnohem větší počet lidí, nehledě na to, že situace na těch řeckých ostrovech je opravdu tragická, ty lidi, kromě těch oficiálních táborů, kde jsou, tak jsou i ty neoficiální, kde ty lidi prostě přežívají jako v dírách, jako ve středověku, jako ta humanitární katastrofa, jako svého rozměru, nemluví o těch lidech, který to ve Středozemním moři, nebo který ten náš slavný evropský Frontex, takzvaná ochranná agentura, posílá zpátky do Libie, kde jsou pak v těch věznicích jako otroci, kde jsou prodávané tržiští, jako lidský otroci. To znamená, to je režim, v kterém se Evropská unie, ve které už kolik 40 let zhruba vládnou koaličně sociální demokraté a lidovci, tak na který se podílí. Takže řekněme, že ta systémová odpovědnost na stranách sociálně demokratického typu je veliká. No, zpátky do Čech. Nemůžeme, když se bavíme o České novici, nemůžeme vynechat komunistickou stranu Čech a Moravy. To je samozřejmě zvláštní, protože je to jedna z mála stran východního bloku, která přežila, která se netransformovala do nějaké sociálně demokratické strany, ale zůstala, nechala si to důležité adjektivu, že na tom začátku. A někteří říkají, že kdyby si to Káčko v tom nás už škrtla, že by to bylo úplně v pořádku, že by konečně to byla, že by přestala lhát veřejně, že jo, a začala být, byla by stranou Čech a Moravy a bylo by to úplně v pořádku, že to svojí politikou by tomu odpovídalo. Podzradit bez strana České malosti. No, tak a kdyby to napsal mít, stačilo, kdyby to škrtla. Nemusíme si přát hodně, stačí málo. A je to pravda. KSČM měla velmi zajímavý vývoj. Od snahy v počátcích 90. let transformovat, skutečně z ní udělat pluralitní levicovou stranu, což nevyšlo, po období, které je definováno zejména předsednictvím Jaroslava Grebeníčka, jako předsedy strany, kdy ta strana vědomě provedla svoji getoizaci, to znamená vytvořila si svoje ghetto, bezpečné ghetto, ve kterém kritizovala všechno, co se od roku 89 stalo, ve kterém velkou roli hrála nostalgie po minulém režimu, různé kulturně politické odkazy na minulost, ať už to je klanění se Klementu Gottwaldovi, klanění se Rudolfarmějcům a teď bez jako, samozřejmě jako velký přínos Rudé armády při osvobozování Československa, jasně o tom žádná, ale jakoby to spojení jako s těma prorežimníma oslavama minulému režimu a tak dále a tak dále. To znamená, byla jako zapouzdřená v tomhle tom bytu, vlastně dlouhou dobu přežívala, měla bojí se jako těch vidědinců, kteří jako jsou ostrakizováni, zároveň to v tom systému
způsobilo problém, protože KSČ dlouhou dobu měla 12, 16, 18%, že, jako, takže zaplňovala třeba z těch UCTU se členů, tak klidně se svých 20-30 poslanců měla, to znamená, že to opravdu jakoby i čistě parametricky vytvářelo problém při skládání těch koalic. A Vladimír Špidla, když vyhrál volby, tak to bylo 2002, asi 2004, takhle nějak, tak vlastně měl šanci sestavit celou vládu, to znamená vládu, která by byla ČSSD KSČM, což by byla rána pro ten dosavadní antikomunismus jak vláza. A pravděpodobně by to proměnilo velmi podstatně jak sociální demokracii, tak KSČM. Nicméně to neudělal. A ta šance podílet se na moci takhle jako přímo se nabídla až teď, po posledních volbách. Kdy Vojtěch Filip, který po Grebeníčkovi přijal úplně jinou politiku vlastně tichého podílení se na moci, tak dostal obrovskou šanci v tom jako ovlivňovat program vlády a být vlastně takovou tichou koaliční stranou. A jenže uvnitř té strany neustále přežívá ten duch starých dobrých časů. To znamená, máme tady vlastně jednu pragmatickou podnikatelskou část, která je spojena s vládním angažmá, s lidmi na ministerstvech, se zahraničním obchodem, kde v postsovětských republikách a fázi legitimace komunistické strany samozřejmě slouží jako dobrý otvírák ve spojení s dobrými vztahy s Milošem Zemanem a s dalšíma, ještě o to víc, to znamená částečně dochází k tomu, že se ta strana vrací k tomu, co uměla, a to znamená podnikat. Byla to státní strana, která řídila ekonomiku, tak jistá její část se vrátila ke svému řemeslu. A druhá část žije v minulosti. Žije v konceptech a myšlenkových schématech, které známe z minulosti. A tato nostalgie, takový jako soft stalinismus, není to takový jako úplně sekernický, ale jistá forma stalinismu, která se objevuje nejen v nostalgii vůči minulému režimu, ale i v mezinárodních vztazích, tak kontaminuje politické uvažování uvnitř té strany do dneška. A zasahuje to i jako mladé lidi, těch pár, kteří tam jsou, kteří vám před pár lety jako chodili na ty fašistické demošky a podporovat kliniku, a dneska už to neudělají, protože to přeci není tak jednoznačné. Jo, prostě ten mechanismus, jako ten konzervativní mechanismus té strany. A to dívat se na minulost prezmatem učebnice jako ze 70. let, když to takhle zjednoduším, je tam strašně silná a tu stranu to determinuje do míry, která je vlastně jako trochu překvapivá, ale překvapivá zároveň, jako když se s tím setkáte. Jak už jsem říkal, Česká levice se nikdy nenacházela ve váku, i když ta izolovanost od světového dění je v České republice ve všech sférách vlastně poměrně překvapivá. A tak Evropská levice v posledních volbách utrpěla asi nejhorší výsledky, které mohla utrpět, nebo respektive za celou dobu, co Evropská levice existuje, tak utrpěla na nejmenší počet poslanců vůbec. A je vlastně to je vlastně nejslabší frakcí v Evropském parlamentu, což na ní klade obrovský nároky, teda vymanit se konečně z toho pohodlného establishmentového módu, ne že by to byly strany establishmentu, ale trošku se tak chovají. A protože to všechno jsou strany, zejména jako západoevropský, který si v různých časech užívali pozici systematické nebo konstruktivní opozice. A až na výjimky, jako je třeba Podemos, který se zrodili z hnutí Indignado, z hnutí rozhořčených, tak jim chybí jako skutečně protestní duch. A to, co bych nazval kombinací progresivních reform a revoluční perspektivy. A tohleto spojení si myslím, že je klíčový, protože když jste přesvědčeni o tom, že kapitalismus je jediný možný systém, tak veškeré další reformy, veškeré politické jednání je
určováno jeho horizontem a tím, co považujete za možný. No a proto vlastně nikdy nepůjdete do velkých střetů, protože konec konců ten svět, tak jak je, je v zásadě správný, jenom jsou nějaké nepravosti, které potřeba změnit. S revoluční perspektivou, ale je vám úplně jedno, jestli spomluví v Mladé frontě, nebo jestli bankéři se budou děsit, nebo jestli na národní korporace vás budou dávat na mezinárodních arbitrážích. Protože vaším cílem je ten systém změnit z podstaty. Takže proto mluvím o té kombinaci progresivních reform a revoluční perspektivy, kterou podle mě nemá ani čas, teda ani KSČM, z důvodu, který jsem trošku nastínil. A kdybych se měl zaměřit na nějakýma konkrétnějšíma těma progresivní reforma, tak si myslím, že potřebujeme rozhodně hlubokou reformu sociálního systému, která změní ten systém, který je dneska strašně paternalistický, strašně těžkopádný, systém, který skutečně dovede jako konkrétně pomoc, bude podobnou ruku a dovede tedy vtáhnout do dialogu o tom, jak to řešit. Příkladem může být bezpodmínečná podmínka bydlení, jako byl třeba brněnský projekt Housing First. To znamená, že prvně ty lidi vytáhnete z toho nejhoršího a společně s nima hledáte způsoby, jak tu situaci řešit. Ne, že jako musíte doplnit formuláře, ne, že musíte jako se každý den hlásit na úřadu práce, ne. Vy prostě lidem dáte prostor v nějakém dialogu, který s nimi vedete, kde máte na ty lidi čas, kde jsou lidi, kteří jsou proto vyškolení a mají dostatečné kapacity pro to se s těma lidma, s těma lidma, co potřebují pomoc, jako bavit a hledat se na to východisko, tak se těm lidem pomůže. Tak to je jedna věc. Druhá věc je transformace energetiky. A v souvislosti s klimatickou změnou potřebujeme zásadní změnu toho, nejenom, že vypouštíme ty hrozné spaliny ze spalování uhlí, ale taky decentralizovat energetickou síť a demokratizovat její distribuci a kontrolovat ji. No a třetí je samozřejmě redefinice práce a redefinice vlastnictví výrobních prostředků. Úplný jako ABC základ prostě levicové politiky, toho, z čeho levice vzešla, z toho, že lidi, kteří pracují, mají rozhodovat o té práci, kterou vykonávají, o tom prostředí, ve kterém ji vykonávají. A to je přesně ono. Zbigněk Filan tady mluvil o platformách v tom smyslu nejenom jako, že Uber, který si objednáte, ale o tom, že to je způsob, kterým se může nově redefinovat práce. Ano, může. Může to být distribuce, může to být družstevnictví, může to být sdílená ekonomika, která není sdílená tak, že si objednáte komerční službu přes mobilní telefon, ale to, že se všichni na ní podílí, to znamená, že na ní máte podíl, když tam pracujete, že rozhodujete o tom, kam se ten disk vydá, co se s ním bude dál dít a že vy budete, jakožto pracující člověk, rozhodovat o tom, kam se ty produkty vaší práce podílou. Jo? A to, že práce bude sice jako první nutností, ale zároveň už to nebude otročina, která by vám byla odcizená, tak jako je to v kapitalismu, kdy pracujete a musíte pracovat jenom proto, abyste zaplatili složenky. A jde o to začít budovat svět, ve kterém práce stane svobodnou, naplňující, emancipovanou. A v tom spojení, to znamená těchto progresivních reform a revoluční perspektivy, to znamená překonání toho systému, jeho překonání kapitalismu, je podle mě smysl levice, je ztracený smysl levice, který po 30 letech musíme začít znovu hledat a jenom tam, že ho brzy najdeme, nejenom takhle pro nás, že si to řekneme, ale že se to stane masovou záležitostí, která opět jako zažene plamen nějaký změny jako po celé Evropě, protože to my tady nutně potřebujeme. Protože co jednou nám hrozí prostě barbarství, ať už ve podobě jako nějakého podobě fašismu nebo nějakého neuvěřitelného tmářského konzervatismu, jako to vidíme v Polsku. Prostě levice se musí chopit jako té pomyslné pochodně a nést jako takovou naději, prostě, protože nic jiného nám nezbývá. My musíme, jak to říká Rosa Luxemburgová, nemůžu prostě pomoct. Jako buď tady v barbarství staré Evropy, anebo socialismus nového světa. Děkuji za pozornost.